Tohle je houby sranda, no já musím koukat spodem, že tohle mám. No, tak se mě smějou, protože já jsem si navlíkala takové návleky. Krásně. Podlahu a kóru mám. Honza ten je spokojený. A tady jsme řvali a tenhle pán, ten prostě si to v pohodě. A i pejsek s náma jel klidnej. Tak, začátek dobrý. Tak, dorazili jsme nad Markoušovice. Tak na tyhle vršky, sluníčko ještě moc není. Tak, a ve stopě jede Eva, čau! Míří takhle do kopce, táme nahoru. Ahoj, Jindra! Honza, ano. Olina, dlouhej zkus, nechytím jí do stopy. Dobrý. A kde pak jsem zase já? No, já tady. Ježíš Maké! Už je to tady. 12, podívej. 12 rovných, pojďte si nasednout. Kristově rány, přežila jsem svou smrt. Už, takže na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Olino. A já. Na zdraví. Vypadá, určitě. Tak, teď je druhý pokus. Tak nalej mě, Honzo, já tam už nemám skoro. Šampáň, kde pak je? Už je rozbitý, aha. Ty jsi nějaká rozpitá. Nějakou žížu. Tak teďka jsme trochu vidět, no. Tak jak... Ne, panáka ne. Nožky uvolněj. Tak takovýhle blázinec a tam to bylo zamřený, no, takže šampáňa, ukáž. Ještě tam něco je. Na těch horálek. Ježišmarja, no, tak To bude teda do rozpočtu. Po 35 letech manželství jste se dočkala 3 horálek. počkej, jednu jsem zabavila já. No, tak tohle to je po hodinu skoro. Dano na to, co to máte, vy jste se brali. Hodina a 5. Na apríla se s Hoffmanem 35 let. Ježišmarja, to já ani nepočítám. Tak to je 1:05 po příjezdu a po požití prvního šampáně. Takhle vypadáme. To vypadá dobře. Tyhle, ježiš, ty vypadají dobře. A já vypadám úžasně. Je 1 hodina a něco. Ještě Honza objednal medový numer pomoci. Když se na tom Támhle prej mám přitáhnout. Támhle to prej jsme vypili. Takhle to vypadá. Slavili jsme spolu 50, slavili jsme 60, jo, a jsme furt pohromadě. Vem si, kde se to podaří, aby ta parta byla nějakých 35 let pohromadě. Vem si. A já vždycky říkám, nenavštěvujeme se v rodinách, ale furt říkám, věřím, že když budu v průseru a zaťukám někde u dveří, že potřebuji pomoc, tak mě Hoffmanovi neotevřou. Tak pustí psa. Jasný, Olina. Počkejte, Eva se zvedá. Eva se zvedá. Olina. Zoom používej. A taky ty zoom, tak no na Honzu Zoom a pád. Chceš pomoct? Dřevěnice tady byla taková Bajerovi, tady byla. Bajerovi. No ten větrák, ne? Větrák. Jindra zkušeně rozhodil lyže. Eva, myslíš? A ona si rozdělá lyže. Dobrý. Aby jsme nechodili, no. To byste si museli najmout Tak. někoho, nějakého důchodce. Eva to radši vzala do teplej. Já jsem drahej. Jo. My pod 150 na hodinu nejdem. Závěr teda na chrbech. Dobrý.
Tahle ta parta, chrby, že bychom zrovna vás tady odpoledovali. Že ji zaspíváme. Zaspíváme, tak 4 hodiny a něco, pane bože, konec.